Čágo, pojďme si spolu procvičit nunjaky, většina z vás už to umí, kdo to neumí, tak začneme od začátku, nejdřív pro ty úplný začátečníky, nunjaky si chytli tak, hlavně aby se vám dobře drželi, což není určitě tohle, není to ani tohle, tohle když budete dělat doma, budete mít soutelku jako já, tak budete kupovat novou. Pevný stis nunjaků, tak aby nám nevypadly zubky, v začátku se to stejně stane, proto to dělejte někde, kde nemůžete nic rozbít. Tak, důležitý pro začátečníky je základ. To je přecházení na jednu stranu. Naučte se nejdřív jednu. Ruka podvlíkne. A druhá se přetáčí. Jak zvládne tohle, naučte se to i na druhou. Pravá, levá je základ, stejně jako judu. Obě dvě strany jsou hrozně důležité. Až tohle to zvládneme, tak se naučíme předávku z jedné strany na druhou. To znamená, že ten vrchní nunjak pouštím a provlíkávám ze spodu, kde letí. Snažím se držet co největší odstup s nunjakama. Předávám si za zády. Chytám pod rukou, před sebou, ne za sebou. A to samý na druhou stranu. Předávám si nunjak velkým okruhem a chytám pod rukou. Tohle to až zvládnete, tak se budeme snažit zrychlovat. Takovýhle pěkný, rychlý předávačky. Až dáme tuto dohromady, tak se k tomu dáme ještě otočky. To znamená, že když pouštím nunjak, provlíkávám ho spodem, tak někde v těchto místech udělám takovouhle otočku. To samé na druhou. Otočka. Ještě jedna. Takhle zatočím a hodím si to za záda. Zatočím za záda. Tohle z toho se naučíme, tak si můžeme pěkně předávat ze strany na stranu. Tak. Další, co je, dáme si postavení levou vpřed, pravou mírně vzad, většina dětí to zná z boxu, když je to Martin s Baníkem učil nebo s Ondrou, funguje to stejně, je to z toho důvodu, aby jsme se nepraštili do kolene třeba. S těma polystyrénovýma, nebo s čím je to vycpaný, tomu se nebojí, ale s těma dřevěnýma už jo, když se dáte do kolen, je to fakt blbý. První úder se vede rovně, nic složitýho, jo. Dejte si doma petku před sebe, plnou vody a snažte se jí tím nunjakem rošvinat. A vždycky chytáme vzadu. Až to budeme zrychlovat, tak tam dáme jenom ruku, aby se ten nunjak od ní odrazil. Aby nám tady neprolít, mohl se protočit, rozbijete si držku. Se zdol. Švihnout, zpátky, švihnout, zpátky. Tak. Tohle je nejzákladnější úder nunjakem. Pak se dává úder ještě křížem. Točíme kolem sebe. Dobrý je už dělat tu otočku, tím vlastně zpomalíme tu trajektorii, že nám neprolítí takto dozadu. Tadyhle to vyrovnáme. Pachá kočku, jestli máte doma. Lejo, vyfič. Vyfič. Tak ještě jednou. Švih, zpět, švih, zpět, rovně, zpět, švih, zpět, rovně, zpět. Easy peasy. Tohle to až dáte dohromady. Dáte si pravou vpřed, levou vzad. Přejdeme na druhou stranu a to samé. Zpět, švih, zpět, švih, zpět. Zpět. Zase naučit pravá levá. Potom se dá ještě kombinovat s úderem přes obličej, kdy nunjak vedete přímo před svým obličejem, kolem krku a chytáte nunjaky pod rukou. Zpátky se dostanete tak, že vytáhnete ze spoda, to už umíte, a dostáváte se zase za zády.
To samé na druhou stranu, kolem krku, vytočit a zase ze spoda. Pak se to dá všechno zkombinovat, nejdřív začít tímhle, otočku zpět, švih, otočka zpět, švih, otočka zpět, švih, otočka zpět, nabereme něco jiného, švih, zpátky, vytáhnu, přecházím. To je takový základ, který když se naučíte, dostaneme se o dost dál potom na soustředěních, na víkendech, kdekoliv. Pak jsou takový ty parádičky, je to vždycky velká sranda, jak to lítá, trefujeme se všude, kde to jde. Nunchuck se drží tak, aby nám tady čouhal aspoň palec. Kdo tam nemá ten plíšek, měl by tam být ten palec. Nunchuck držíme rovně před sebou. Nejdřív takhle roztočím. Až si budu jistý, že mi ten nunchuck nevylítne z rukou, tak vykloním ruku do strany a nunchuck oblítává, takhle se obtáčí kolem ruky, pouštím ten první a chytám druhý a nunchuck se dostává za mě. To samé zpátky, pouštím, chytám a nunchuck se zase dostává za mě. Takže tohle s tou otočkou. Je dobrý to pak natrénovat s druhou rukou, chytit za zády, přetočit. Chytit za zády, přetočit. Chytit za zády, přetočit. Chytit za zády, přetočit. To samé se dá udělat i před sebou, ze zhora dolů. Rozloupeme nunchuck a dostávám se nejdřív nahoru. Zase se mi obtáčí kolem ruky, pouštím a přechytávám a dostávám se do téhle základní pozice. To samé jde dolů, když si švihnu, švihám, nunchuck letí kolem ruky, pouštím, chytám spodní, klíčím zhruba tady. Tady nahoru, chytit, dolů, pustit, nahoru, chytit, dolů, pustit. Takže, tohle z toho, když se naučíme, pak se dá všechno krásně kombinovat, rozjedete lehkou obranu před sebou, úder dolů, dostávám se, přetáčím, švih na druhou, švih s úderem, zpátky, na jednu, na druhou, můžu přidat chycení, jsem úplně zapomněl. To je taky dobrý umět, většina to z vás umí, naučíte se to za 5 minut. Jenom protočíte nunchuck, letí takhle pod váma, chytám a napínám. Pak zpátky ho vystřeluju tady tím palcem. Takhle. Vystřelím ho a udělám otočku. Vystřelit, otočku. Vystřelit, otočku. A dostanu se zpátky. Podpaží, zpátky, podpaží, zpátky, podpaží, zopakuju, zopakuju, zpátky, přecházím. Tak jo, tohle natrénujte, až se budete umět, dejte vědět, dostaneme se rád. Kec.